To nejlepší, co můžete pro podporu kanálu udělat, je navštívit patreon.com/tartaruscast, kde měsíčně můžete přispívat formou finančního ohodnocení tvorby. Díky lidem, co užívají této služby, se k vám dostalo toto video a ostatní tvorba. Pokud nemůžete finančně pomoci, zaručeně podpoříte kanál odběrem, favoritováním, lajkováním videa a hlavně komentováním a sdílením. Čím větší provoz, tím větší život kanálu. Nyní si užijte produkci. Přes mnohé léta čekání. Nejslavnější kickstartovaná hra z našich Luhanhájů je zde. Kingdom Come Deliverance. Najebat grafiku na maximální nastavení, dejte mi to ultravysoké, jinak se s váma nebudu bavit. A motion blur je pro cucky, takže... Let's do this. One eternity later. Po mnoha letech je zde. V době, kdy jsou hry demolovány mikrotransakcemi, v době, kdy se hry dělají jako na běžícím páse bez hloubky gameplaye, s obtížností, kterou dokáží obejít cvičené opice, je jen přirozené, že se zvětšuje počet lidí nespokojených s mainstreamovou herní scénou. A tak přišel sám český Hellboy se svým indie studiem a za bouřlivých zvuků vypouští své magnum opus. Stojí přede mnou úkol ohodnotit Kingdom Come. A není to jen kritika jako každá druhá. Jde o největší hru, která v naší zemi kdy vznikla. Je to indie hra o týmu, kde pracuje pouhých 80 lidí, včetně těch, co na kód ani nesáhli. Oproti Bethesdě, kde 90 lidí dělalo čistě na Skyrimu a dalších 90 zbylo na zbytek práce společnosti. Kingdom Come značí pilíř české herní historie. Úspěšný Kickstarter na 1 106 000 liber, což dělá nějakých 32 a více milionů korun. Za vývoje oznámeného v roce 2012 přetváření CryEngine 3 započalo a v lednu 2014 byla hra oznámena. Československý internet přirozeně explodoval. Vy z vás, co jste se věnovali streamům na Tartaruscast, víte, jak se člověku dostane hra pod kůži. Vysílal jsem postupně po 20 odehraných hodinách, pak po 40 a 70. A není žádným spoilerem, že za mého života v gamingu jsem takto propadl málo kterým titulům. Z tohoto vysílání jste viděli spousta obsahu hry a přesto další tuny jsou skryté v 16 čtverečních kilometrech posázaví z počátku 15. století. Nebudu to nijak natahovat a rovnou to řeknu. Kingdom Come Deliverance je ta nejlepší hra, co kdy z naší země vyšla. A nezůstanu jen tady. Ani Německo se svými gothiky, které jsou světovou klasikou, nedosáhne zážitku Kingdom Come. Poláci a jejich zaklínač nedokáží porazit bojový systém a questy, co Dan se svým týmem složili. Todd Howard nechápavě civí na to, jak má vypadat skutečné RPG a jeho systém a opravdové hraní role nějaké postavy s opravdovými dopady na svět a absenci Superman syndromu z jeho her. A takto bych mohl pokračovat. Jedno je jasné. Deliverance je naprosto unikátní RPG, které je prvotinou nového studia a díky více, jak milionu prodaných kopií už udělalo díru do světa. A to i přes zabugovanost původního releaseu a navzdory regresivním útokům na hru a na Dana Vávru, kdy rozmazlení požírači sojové omáčky vykřikovali, jak je hra rasistická, sexistická, xenofobní a další nic neznamenající slova. Největším gólem však jsou zbohatlí američtí liberálové, co mají tu drzost nás poučovat o naši vlastní historii. Naštěstí však byla tato zdegenerovaná chátra poražena a my zde máme hru, která světu přinesla zájem o českou historii. Hru, která ukazuje, že realistické hry dokáží prorazit. Hru, která byla vytvořena ne za ziskem z mikrotransakcí, ne k naplnění plánu megakorporace, ale pro hráče, kteří chtějí ten nejlepší a nejvěrnější středověký zážitek. A já ho dostal. A věřím, že sledující lidé nebudou psát komentáře typu není to 100% historicky přesné a 100% realistické. Drahý divák je totiž inteligentní tvor a ví, že nikdy se současnou technologií nedosáhneme 100% věrohodnosti a i nejtalentovanější studio na světě s řadou historiků nedokáže perfektně zreplikovat rok 1403. Pravdou stále zůstává, že Deliverance je nejrealističtější a nejpřesnější středověká hra na světě. I přesto, že pan Hanuš z Lipé nosí renesanční rukávy a některé budovy byly kvůli pathfindingu zvětšené, aby se NPCčka nezasekávaly.
Ale dost už toho kecání okolo. Je čas se vrhnout na samotnou hru. A je toho hodně, co člověk musí pokrýt. Pojďme začít deskriptivně. Kingdom Come Deliverance je hardcore RPG zasazené do českého posázaví roku 1403. Hráči se zmocní role kovářského synka Jindřicha, který po historické události vypálení své domovské stříbrné skalice započne své dobrodružství za pomstou a zadosti učiněním. A jaké dobrodružství to jest? První dohrání mě stálo nějakých 70 hodin, přičemž jsem značnou část vedlejších questů nestihl, protože s postupem hlavní příběhové linie se mění herní svět a spousta okolností zamezuje starým questům v průběhu. Takové varování pro komplecionisty, udělejte ty vedlejšáky předem. Oh, a neberte je všechny najednou. Spousta questů má časový element a ozbrojená družina opravdu nebude čekat, až se za týden vyprdelíte vypořádat se s opozicí. Nyní tedy k tomu hardcore kousku. Hra je RPG, ale zapomeňte na věčně vybíhající text, honění statistik, gear score, magii, mýtické bytosti a superhrdinský syndrom hlavního charakteru. Oh ne, s tradičními fantasy RPG prvky by středověký život byl příliš snadný. Katastrofa bořivuj, zima se blíží, úroda byla chudá a naše dítě je na cestě. Nemůžeme uživit další krk. Božka, pohoda, to se dá jednoduše vyřešit. Chvílinku. Ne je to, příští rok hodíme talent do obchodu. Jestli je jedna věc absolutně nutná pro znalost této hry, je to skutečnost, že Jindra je pouhopouhý pleb. Sedlák, štílko, vohráblo, křupan. Neumí číst, neumí bojovat, neumí se prát, neumí se vykecávat, je prostě a jednoduše nickou. Tahle hra není Skyrim, kde hned v tutoriálu jste schopni bojovat s vycvičenými vojáky. Ne. Když zde budete unáhlení a bez trpělivosti, dostanete po hubě. Trpělivý člověk ovšem dokáže svůj charakter vyškolit v umění meče i v umění krádeže třeba. Jestli něco má Kingdom Come podobné s Elder Scrolls hrami, tak je to levelovací systém schopností, podobný jenom. To, čemu se ve hře věnujete, se vám postupně zdokonaluje. S jedním kritickým rozdílem. Bez mistrovského učitele se není možné stát mistrem v šermu. Existuje hranice, kam se jako samouk můžete dostat. A tím nám hardcore část hry nekončí. Určitě víte, jak jsem byl v opozici ukládacímu systému hry. Ono však stačí vědět ale, jak na to. Hra vám na začátku vysvětlí, že ukládat můžete pouze za využití jedné sejvovice. Myslím, že ten gag nikomu vysvětlovat nemusím. Dále v důležitých fázích questování můžete ukládat, respektive autosavenete, a plného přespání jedné noci taktéž dočkáte sejvu. Inu, hra má samozřejmě pravdu, všechny tyto metody uložení jsou použitelné. Ještě tu však máme možnost uložení kdykoliv během provozu lázní za využití plné služby, což nestojí skoro nic a s určitým perkem to dokonce budete mít zadarmo. A co se týče sejvovice, řekněme, že můj koňo sebou tahá 60 kusů, protože jsem si chvilku šel povařit. Takže argument stále stojí. Čím více hru znáte a čím více jí věnujete času, i vy, jako hráč, budete mít větší know-how, jak se v jejím světě pohybovat. Hardcore je taktéž složení světa. Zločin a trest jsou prvky neodloučitelné od gameplaye, pokud se vydáte nekalou cestou. Pokuty jsou jedna věc, ale pobyt v žaláři s vámi pořádně zatočí a oslabí vám charakter na hranici nepoužitelnosti na dost dlouhou dobu. Taktéž vás zajímá, jaké mínění o vás mají stráže, šlechta, ale i obyčejní obyvatelé měst a vesnic. Můžete se lidem zprotivit natolik, že s vámi odmítnou mluvit. Což samozřejmě můžete řešit úplatkem. Nebo se na pár týdnů uklidit a nechat situaci vychladnout. Váš společenský status taktéž určuje vaše vizáž. Pokud se touláte v roztrhaných hadrech, oplácání bahnem, lidé vám to moc rádi dají najevo. Ale pokud naopak fešně vykračujete v drahých úborech nebo v nablízkané plátové zbroji, najednou vám někteří dokonce začnou lézt tam, kde slunce nesvítí. Jedna z nejlepších věcí na Deliverance je fakt, že hra je stavěna pro trpělivé, plánující hráče. A vy, co jste šli křížem krážem internetem, jste mohli vidět, jak hrají ti, co jsou rozmazleni až dětsky snadnými hrami, jako je Skyrim. Viděli jste smrt, nepochopení a svádění věcí na hru. I když máte pravidla a nutné znalosti přímo před nosem. Chce to jen trochu pozornosti. Tak dost už o tom hardkorování, vy totiž chcete slyšet o tom bojovém systému, který je na světě unikátní. To skutkuje. A ten, kdo řekne, že to je jako For Honor, dostane hruškou do úsměvu. Víte, jaká je obrovská ironie bojového systému v Kingdom Come? V celé hře je pouze jediný povinný souboj, který musíte vyhrát. Jeden jediný.
A přesto má hra náročný, komplexní soubojový systém, který je v historii her ten nejrealističtější. I když ve jménu hry přidal sečným zbraním na značné efektivitě vůči zbroji. Takže jak to funguje? Na popisek? Celkem jednoduché. Vybavíte se jednou ze sbírky zbraní, které se třídí na krátké meče, dlouhé meče, sekery, úderné zbraně a luky plus štíty. Dřevcové zbraně se nedají nosit v inventáři a ani nemají svůj vlastní levelovací strom. Pozoruhodné je, že se Warhorse rozhodli do hry nedat kuše, které byly daleko populárnější než ve hře přítomné luky. No což, příležitost pro budoucí obsah. Čili máme výběr zbraní. Kdybyste chtěli zeptat se na dýky, ty jdou pouze použít k diskrétnímu vraždění, nikoli v boji. Když se dostanete do samotného boje, hra vás namíří na protivníka v lock-on kameře. Tu samozřejmě můžete přepínat a v případě hrozby opustit. Při boji máte možnost 6 základních útoků. Vidíte hvězdici útočných a obraných směrů. Nahoře máte Oberhau, pak levý a pravý Mittelhau, levý a pravý Unterhau a samozřejmě výpad, Ort. Jen s tímto by byl bojový systém samozřejmě příliš jednoduchý. Proto je ve hře kombo systém, který vás odmění skutečnou choreografii školy Johannese Leichtenhauera. Komba odemykáte postupným levelováním jednotlivých tříd zbraní a spouštíte správnou návaznou sekvencí úderů. Dále musíte řešit, jak se chránit. AIčko umí být velmi agresivní a dokáže vás v boji vyřadit jednou sérií úderů, když selžete v obraně. Ve hře je několik typů krytí. Můžete se kryt pasivně, držením krycího tlačítka a mácháním meče proti směru útoku nepřítele, nebo lépe, kompletně se úderu vyhnout kliknutím na směrovou klávesu. Složitější také je blokovat včasným kliknutím začátku nepřátelského úderu. Toto se dá dotáhnout ještě dále, když Jindru naučíte Meisterhau, mistrovské údery, kde okamžitě po odražení útoku protivníka zasáhnete. V celém tomto procesu musíte dávat pozor na staminu, protože jakmile se vyčerpáte, vaše zdraví začne brutálně upadat a smrt je téměř jistá. Jedna pasivnější možnost, jak se ještě bránit proti mečům, funguje pouze, když jste plně navlečeni do plátové zbroje. Když jste odpočati a nastavíte se protivníkovi, meč se prostě odrazí. Brnění se vám, podle toho, kam je zasaženo, lehce poškodí. Nyní znáte základy Kingdom Come boje. Na bojovém systému se dají strávit hodiny a hodiny. Můžete teoretizovat, vymýšlet vlastní sekvence úderů a užívat si tenhle skvěle animovaný systém, na kterým Warhorse strávilo léta práce. A nutné je ho použít pouze jednou ve skutečném boji. O, a nemyslete si, že tady boje trvají jako ve Star Wars filmech. Zde máte pro prezentaci ten jediný boss fight ve hře, který není spoiler, protože se objevil snad v každém traileru. A proto, děti, nosíme helmy. Tenhle kombat systém bych mohl ohrávat pořád dokola. Nesmím však opomenout ještě jeden systém, který bych se nebál označit jako nejzábavnější ve své třídě. A to jest alchymie. Je pravda, že si tady Warhorse nechal pustit uzdy fantazii, ale tato crafting mechanika je tak věrohodně vhozena do herního světa, že tam dává smysl. Přeci jen známe ze studií, čemu všemu lidé toho času věřili a s čím experimentovali. Samotný gameplay alchymie je taková gurmánská minihra. Po celém světě můžete sbírat byliny a jiné dobroty. Namísto jejich prodeje však můžete z naučených a nakoupených receptů vařit různé lektvary. Stačí najít alchymistický stůl a můžete se vrhnout do práce. Než se z vás stane Láďa Hruška v bruchách, budete jako ve všem v této hře potřebovat cvik. A Warhorse se podařilo udělat vaření ve hře zábavné. Poctivě přečtete, tedy pokud naučíte Jindru číst, to je taky potřeba ve hře udělat, poctivě přečtete recept, vyskládáte ingredience, nalijete do kotlíku potřebnou tekutinu a může se pracovat. Výzvou vám jsou správná zpracování a množství materiálu a správný čas vaření plus možnost destilace. Není problém se u tohoto procesu zaseknout na delší dobu, ale ve vší spokojenosti. A efekty některých lektvarů, to vám spoilerovat nebudu, to je sranda sama o sobě. Než přejdu k závěrečnému slovu, musím naťuknout příběh hry. Dan Vávra je scénáristou a režisérem, čili tušíte, že to je dobré. A v skutku je. Ve hře vystupují historické postavy reprezentované velmi talentovanými herci, dubbing je skvělý a ani mě v jednom momentu nevadila skutečnost, že neexistuje český dubbing, byť se odehráváme v Čechách. Když máte mezi herci Briana Blessed, tak to by byla i škoda předabovat. Další věc, co jsem na sobě pozoroval, je, jak jsem si užíval uvěřitelnost a věrohodnost vystupujících charakterů. Bez spoilerů vám můžu říct, že jeden konkrétní charakter u mě začínal jako nesnášený a s průběhem hlavních a vedlejších questů se stal dokonce oblíbeným.
Nespomínám si, kdy naposled jsem takhle v průběhu vyprávění měnil pohled na charakter díky kvalitnímu scénáři. Jedna věc, se kterou však musíte počítat, je otevřený konec příběhu s návnadou na pokračování. Původně mělo Kingdom Come vyjít na 3 části. Nakonec první 2 akty byly vypuštěny ve finální verzi, kterou jsme dostali. Třetí akt, byť nebyl nově oznámen, by, doufám, měl následovat někdy v budoucnosti. Rozhodně totiž chci, aby se tato hra rozšiřovala a ten příběh pokračoval. Tak, snad jsem všechno shrnul. Je čas se přesunout do závěru. Musím zmínit, co mi ve hře vaří krev. Je tu totiž pár věcí, co se nepovedlo. V první řadě, a vydáte to všude, jsou optimalizační problémy. Textury a modely se zpožděně načítají a když cestujete rapidně, může se vám stát, že dorazíte do města bezhlavých občanů karamelové barvy. S optimalizací je taktéž spojena všudy přítomnost mikroloadingu. Vstoupíte do dialogu? Loading. Opláchnete se u kádě? Loading. A toto dokáže vytočit každého, zejména po nějaké době, kdy můžete čekat i 10-20 vteřin na ukončení loadingu. AIčko umí taky pěkné psíkusy. Asi nejvíce jsem plival oheň, když jedno NPC vyvolalo rvačku proti mně, dostal přes hubu a musel jsem se vzdát strážím, protože jsem údajně dle nich vyvolal rvačku já. A to se stane vždy, když vás někdo napadne z řad NPCček, co vás nemají v oblibě. To je hodně velký nedodělek a frustrace. No a samozřejmě přítomnost bugů ve hře, jejich požehnaně. Kamera občas blbne v dialozích, občas se nějaká postava warpne pryč, občas koně zapomenou na své animace. Taková běžná sbírka, co uvidíte u běžných velkých AAA her. Na jednu stranu je obdivuhodné, že Indie Studio s omezenými zdroji dokázalo vypustit hru v takovém stavu, který je lepší než vypuštění Bethesda hry. Sám jsem se s bugem, který by hru úplně rozbil nebo zničil quest, nesetkal. Ale někteří tvrdí jinak. Našlo by se ještě pár drobností, které však můj verdikt nezmění. Můj závěr je totiž jasný. Kingdom Come Deliverance je nejlepší hra, kterou jsem za mnoho let hrál. Užívám si ji více než skvělý Doom 2016, více než Prey z roku 2017, více než Total Wary, více než Mountain Blady, více než mnoho briljantních her z celého světa. Čím to sakra je? Pokud jste dávali pozor, víte moc dobře. Skvělá režie, krásný soundtrack, božský bojový systém, historická korektnost, nepodlomitelnost tlaku zlých jazyků, jedinečný scénář s trochou zdravého klišé, dokonale stvárněný svět, který dnes můžete ve skutečném životě navštívit a poznat krajiny a stavby v této hře, fenomenální herecké obsazení, pravé RPG prvky a možnost ovlivnění světa, propracovanost questů, vysoká obtížnost a mohl bych blábolit dál a dál. Občas mám pocit, že tato hra byla vytvořena přímo pro mě. Nestane se, že by sesadila mého věčného favorita, kterého hraju přes 25 let, Dooma originálního, modovaného, ale rozhodně, pokud ji Warhorse neustále bude podporovat, má možnost vydržet také tak dlouho díky potenciálu, který přinesou mody a rozšíření. Myslím, že Warhorse vydali pravou tiskárnu na peníze, která je navíc dílem mistrovským, který tu je pro pravé hráče, kteří vědí, do čeho jdou. A mou poslední větou tedy jest, chci více z tohoto světa, charakterů a gameplaye. To, humans, tak to tady máte. Kingdom Come Deliverance Redux, hra, kterou hodlám hrát ještě dlouho po vypuštění tohoto videa. A vyšel nám 1.35-kovej patch, který všechno zlepšil, byť stále jsou tady ještě ty drobný problémy. Ale jsem si dost jistý, že velmi brzo budeme mít hru takovou, jaká měla původně vyjít. Je to jenom škoda, že tak nevyšla. Aby si ji mohli užít všichni, co se na ní těšili. Já jsem naštěstí jeden z těch, který dostal přesně to, co od toho chtěl a ještě víc. Každopádně lidstvo, teďka můžete vpravo nahoře kliknout na informační kartové tlačítko, které vás přenese na předchozí Redux produkci Tartaruska s kompletní Redux scénář pro neskutečný Redux, neboli Unreal 1998. Tuny práce na tom videu, mrkněte na to, je to opravdu dedikovaný té skvělé hře a ta si to zaslouží. Druhý video, na který si můžete odkázat, je ludologický video o herním násilí a proč je herní násilí dobré. Kontroverzní, ale velmi poučné, doporučuju vám se na to mrknout. No a třetí odkaz, ten nejdůležitější, je ten odkaz, díky kterému celá tato tvorba existuje, a to je patreon.com/tartaruska, kde můžete měsíčně jakoukoliv dolarovou částku přispívat na provoz tohoto kanálu, aby vše, jako dosud, bylo dostupné zadarmo pro vás ke shlédnutí. To je asi tak všechno, co bych k tomuhle tomu řekl. Kingdom Come je masterpiece a hodlám ho hrát dál.
Takže to je opravdu všechno k tomuto videu. Užívejte vaše hraní, uvidíme se u další produkce Šalom a nyní následuje zeď slávy těch, kteří přispívají $5 a více na Patreonu. Šalom!